What's your name, by the way? How? Sorry? Tému. Tému? Cool name, man. OK guys, dorazil jsem do Barcelony a podle kvality tohoto záběru můžete vidět, že už je skoro noc, takže to dneska už moc točit nebudu. Každopádně zítra ráno se půjdeme projít po městě, budeme si ukázat nějaký pěkný památky a jo. O můj bože, dobré ráno, dámy a pánové. No, co bych k tomu řekl? Vyspal jsem se absolutně příšerně. Těším se na dnešek, budeme se podívat na hromadu památek. Každopádně já jdu teďka udělat takový ty klasický ranní věci, jdu si vyčistit zuby, snídaní si dáme někde ve městě a nevím kam jdeme. Nemám šajna. OK, hele, tamto, co jsem vám ukazoval, tak to byl první Gaudio dům. No a teď jsem došel k druhému. Ten první se mi teda líbilo něco víc, tenhle mi přijde takový basic, ale pořád jako skvělý architekt, skvělý stavby. Jako já bych vám rád v těch stavbách řekl třeba nějaký fun fact. Problém je v tom, že absolutně žádný nemám. Já mám šajna, co to je, ale je to zajímavý. Já jsem fakt špatný na tady ty vlogy, já nedokážu vyjádřit, co to ve mně vzbuzuje. Zrovna tady tohle ve mně nic nevzbuzuje, přijdu si jako v Egyptě v nějakém hotelu, ale jako respektuju to. Ne, jako je to zajímavý, ale prostě mě to nezajímá. Jako holuby jsem na ulici viděl už mockrát, ale papoušky? To jsem ještě neviděl. No má to být fontána, ale vodu nechali doma, takže je to spíš jenom taková díra s hromadou bláta a teda smrdí to jak břečka. OK guys, jsem po obědě, měl jsem zmrzlinu, bylo to dobrý, fouká tady, ale jsem u moře. Je tady actually mnohem hezčí moře, než jsem čekal. Každopádně dneska asi do moře nejdu, protože se mi tam nechce. Jako jo, je to tady fakt krásný. No každopádně teďka jdu zpátky na hotel, tam chvilku budu, no a potom se vydávám k Sagrádě. Jako nebudu lhát, tohle je fakt první věc, co mě překvapila. What the fuck? Insane. OK guys, druhý den, nebo teda první plnohodnotný den je za mnou. Dneska to bylo super, nevím vůbec, kolik jsem toho natočil, fakt jako přijde mi, že jsem natočil vůbec nic, ale třeba těch záběrů je dost. No, každopádně já jdu spát. Dobrou! Ahoj světa. Takže vyspal jsem se docela v pohodě dneska, no ale pořád to nebyl žádný zázrak. Zase vůbec netuším, co máme dneska v plánu. Nevím, jestli jste to viděli, ale venku začíná být hnusně. Dneska má pršet. No tak já se jdu do kopy a zase někam vyrážíme. Jak říkám, dneska to počasí není nic moc, ale nějak se to zvládne. Jdeme se podívat na, nevím co, jdeme na nějaký kopec. Zase nemám jako tucha, kam jdu, ale bude to dobrý. Šli jsme na snídani do nějakého marketu a je tady úplně všechno, takže si určitě vyberu něco dobrýho. No takže jdeme na nějakou turu, na nějaký kopec. Jsme někde pomalu na okraji Barcelony. Každopádně já jsem samozřejmě silný hoch a tudy zvládám, takže
To nebude vůbec žádný problém. Já nevím, jak to vypadá na té kameře, podle mě to vůbec nevypadá jako v realitě, ale je to tady krásný. Asi kvůli tomu klidně zmoknu. Začíná pršet, takže jdeme dolů, nesnáším kopce dolů. Radši bych zůstal tady nahoře a koukal se na tenhle výhled do konce života. Každopádně fakt začíná pršet. Takže update, přestalo pršet, máme zhruba 3-4 hodiny předtím, než půjdeme do Sagrády, dovnitř. Nevím, co budeme 4 hodiny dělat, nevím, co mám dalšího říct. Jako fakt nechápu, jak je tohle člověk schopný postavit. Bylo to super. Fakt jen škoda, že jsem tam nemohl točit s tou kamerou, ale jako fakt netrup. Neuvěřitelná budova. Insane. Poslední pohled na Sagrádu, protože už ji znova neuvidím. No a my teď míříme k nějaké fontáně, nevím k jaké, ale prý to bude cool. Netrup ti říkám. Prší jako prase, to mě nezastaví, co to možná zastaví je moje kamera, která nevydrží kvůli vodě. Každopádně vám chci ukázat tu fontánu, aspoň rychle. Opravdu nemám moc času, moje kamera není nepromokavá a bojím se, že se rozbije, pokud se dostane jenom troška vody do jakékoliv díry, která v ní je. Je to crazy. A už přestalo pršet. Jsem na pokoji, kluci a holky. Zítra nás čeká poslední den. A potom letím domů. No nic, já jdu spát. A zítra ráno se uvidí co a jak. Dobrou. Dobré ráno. Ještě bych spal. Jsem to správně pochopil, tak tady v těchto zahradách je hromada právě staveb navržených Gaudím. Někde tady bydlel, nevím kde, je tady těch budov trošku víc. Je to tady pěkný, líbí se mi tady. Nic, už chci jít nakupovat, zasral jsem si tady prdel. Sedl jsem si na nějaké mokré kameny. Takže to vidím tak, že půjdeme teďka nakupovat, pak skočíme ještě zpátky na pokoj, já se převleču a jdeme někam, jdeme na basketbalovou hru. OK, čede, asi si tady něco vezmu. O můj bože, zapnu na sebe světlo. Jsem zpátky na pokoji, guys. Máme za sebou nakupování nového oblečení. Myslím si, že velmi cool. Jsou mi takové trošku větší, možná trošku víc. Každopádně se mi velmi líbí. My máme teďka zhruba 2 hodiny čas na cokoliv vlastně chceme. No a potom vyrážíme na hru basketbalu. Pro vás už asi vyrážím teď, jak nad tím přemýšlím. Chtěl jsem říct, že v Barceloně fandí až moc v Barceloně, ale pak jsem si uvědomil, že jsem v Barceloně.
v uších.